Tak tady vám ukážu jednu takovou fintu, nebo fintu, co dělám každý rok takhle na podzim. Všimněte si, že tam mám furt krmnej. Co se týká krmního nástavku, tak já ho tam nemám, protože krmím, i když je tam plácli těsto, to přiznávám, ve většině mám plácliho trochu těsta, ale oni ho skoro neberou. Oni to těsto v podstatě odebírají velmi, velmi pomaličku a skoro ne a doplňují s ním už jenom takový ty místa, kde se líhne poslední plod, uvolňují se buňky, tak oni to zanášejí vlastně tady z toho těstíčka, anebo z přírody, protože z přírody furt ještě něco nosí a je celkem teplo. Ale chci ukázat hlavně jednu věc. Ten důvod, proč to tak mám, tak je proto, protože v podstatě podchlazují ty včely. Dole je samozřejmě otevřený dno úplně, já to ukážu, otevřu, jo, tohle je takhle krásně jenom síto, čili žádný spodek tam není, je tam jenom otevřený dno a nahoře je vlastně teďka tady ten malý nástavek, který mám plácnutý trošku těsta, který berou, neberou, tady vidíte sami, jo, téměř ho nevybrali. A no, to nebyl sáček celý, jo, to byl takový kousíček. Čili oni ho fakt berou tohle za týden jenom jakože. No, každopádně ten důvod, proč to tak je proto, protože v podstatě tady v této chvíli vytvářím chlad. Podchlazuju jak kdyby tu matku a to včelstvo a nutím mu, aby přestala klást. Takže já se teď do nich podívám, protože už je chci zazimovat a ve chvíli, kdy budu vidět, že už tam není otevřený plod, že matka poslechla tu přírodu, protože má dřevěný úl, má to v podstatě jak kdyby podchlazený, nemá teplo u stropu, což naopak všichni víme, že v zimě a na jaře potřebujeme, ale na podzim to není podle mě žádoucí, protože tu matku donutím, aby přestala klást a nepotřebuju ji tím pádem zaklíckovat a nic podobného, protože to ochlazování v noci samozřejmě už je, v noci ty teploty už jsou k 10 stupňům, někdy i 7, tady na Vysočině i 5 už bylo, no a tím pádem už by měli větší tepelné nároky na zahřívání plodu, takže já ho nutím, aby přestala tímhletím způsobem klást nenásilně, přírodně. Čili příroda sama ji nutí, aniž bych tu matku klíckoval. Samozřejmě je to u kterého včelstva, jedno to udělá, druhý mu to trvá díl, jo, takže musím pak postupně se vždycky zjistím, odeberu ten nástavek, dám už strupkovou folii a strop, jak už tam není plod. A takhle si je připravuju, protože teď chci samozřejmě, aby byly bez plodu. Takže se do nich mrknu. Tady tyhle ty ještě prohlídnu, většinu už ale neprohlížím, protože vím už, co tam najdu, ale tyhle ty ještě prohlídnu, protože to byl oddělek, který byl v podstatě vytvořený a pořádně jsem ho už prohlížel, ale chci ještě ověřit pro jistotu. Byl vytvořený ze začátku srpna a byl přemetením jak kdyby na mezistěny. Tak včeličky jsem zahnal a už se domnívám, že už je nechám, že už opravdu tam oddělám ten strůpek, který se podívám, krásně vidíte až ke kraju zásoby, tady mají teda daný nízký, který jsem byl daný záměrně, protože ho nahoře zazásobili, asi ho dám takhle bokem opatrně, oni si ho nahoře zásobili, já jsem jim ho nechtěl brát, takže všecko tohle to ty včely postavili, jo. Nádhera, jo, zásoby mají, bylo to opravdu, v této chvíli nevidím, nechci vyletovali, tak hodně kouřím, je teda teplo, oni se krásně vrátí, ale je tady mladá přidaná matka. Vidíte, tady byl minule plod, krásně to zanášejou ty buňky medem a zanášejou to tím medem, co jim v podstatě dával jsem v tom těstu. Tohle to bylo silnější po tom přemetení než to druhý, dělal jsem dvě. Tohle to bylo silnější. A bude hodně kouřit, protože nechci, aby zbytečně šíleli. Já se chci právě jenom podívat, že tady byl plod minule. Jo, a ještě teda ploduje, ještě ta matka ploduje, ale už je tady, vidím jenom uzavřený plod. Ale ještě tady plod teda vidím. Už plod není, tady už zanášijou. Tak. Ale tady vidíte, že matka ještě ploduje, ale právě tím nástavkem nahoře já ho nutím, aby přestala. A u jiných včel se mi to třeba daří, u jiných méně. Je to opravdu jak který včelstvo. Důležité, aby bylo zazásobený. Tohle už jsem, co se zásob týká, si uvěřil, že je dobrý. Ale
plod tady ještě nějaké je. Takže ještě je potřeba, aby se plod nějakým způsobem dolíhl a v podstatě ta matka už nekladla dál. Čili já už v této chvíli ještě má být celkem teplo, no, ještě to nemá jít nějak moc dolů. Takže já v této chvíli opravdu ještě jim to nechám, plácnu tam zpátky ten zbytekček těsta, ale ještě jim nechám nahoře i tady ten nástavek, tak abych je vlastně nějakým způsobem to nutil toho nechat. Jo, čili ještě to tam nechám do příštího týdne, tady u těch včeliček, protože plod tady přece jenom ještě mají a já už nechci, aby kledla. Já už chci, aby toho nechala. Aby přestala, tak z mé strany je právě tady tímhletím. Jo, tímhletím ju nutím, aby v podstatě ten zbyteček těsta, to plácnutí jsem tam dal, to věci berou, to není problém. Zakrmeny jsou, zásob mají dost, to bylo vidět tady, jak jsem ten kousek rozebral, tam dál všude byly taky zásoby, ale jsou tam ještě dva rámky, v kterých jsou koláčky plodu. A já prostě opravdu nechci, aby matka kladla dál, čili ten důvod, proč to tady nechávám, je přesně ten, protože chci vytvořit těm včelám právě pocitově, aby více spojili s přírodou, aby cítili, že se opravdu ochlazuje nejenom sluncem, protože oni se řídí sluncem, ale taky tím chladem. Jo, protože jak známo, zima a jaro je důležitý, aby byl zase zateplený strop, čili pak tohle oddělám vlastně, dám strupkovou folii a tady to zateplený víko, který teď je vlastně nesmyslně nad zvednutým stropem. A jak říkám, to je záměr, abych tu matku donutil přestat klac, protože samozřejmě v listopadu, v druhé polovině listopadu, tak nějak zase podle počasí začnu léčit a chci opravdu, aby tam nebyl plod, protože to nejlepší, co je pro včely v tomhletom období taky, aby byly aspoň ty dva měsíce bez plodu. Protože jakmile nemají plod, tak samozřejmě se nemá kde množit kleštík a varroa destruktor a v té chvíli roztoč a v té chvíli v podstatě se hodně, hodně omezí. Takže někdo klíckujete, já to neodsuzuju, klíckování je super, ale je to v podstatě takový pracný a málo který včelař do toho právě kvůli tomu jde, ale tohle je takový jednodušší způsob, byť nefunguje opravdu 100%, kdybych se měl vyjádřit, funguje tak ze 70%, protože jsou včelstva obzvláště velmi sidlí, které úplně ignorují, že nemají zateplený strop a jim je to úplně jedno. Jo, ale běžný včelstvo na to opravdu reaguje a tady v tom období října, začátkem listopadu, když to takhle ta matka má, tak opravdu to kladení omezí. Zjistil jsem si, zkoušel jsem si to ve chvíli, kdy to nemá a je rozkladená, tak klade daleko, daleko díl, protože oni samozřejmě pod tím teplým stropem udržují daleko líp teplo si v tom plodu a podobně. I když já teda vím, že včelstva ohřívají plod, tak ve chvíli, kdy jsou zatepleným prostoru, tak jim samozřejmě ohřívat jde líp. Jo? Takže což není záměr v této chvíli. A já proto i včelařím v těch dřevěných nezateplených úlech, kromě oddělků, to je zase něco jiného. Ale vím, že to má i neduch, nezateplený úl, zase na jaře ten rozvoj včel je složitější, ale za to jsou ty včelky opravdu zdravější.